Ahoj, vítám vás u nového videa, tentokrát už spojmenovaného pořadu DNTV. A mám tady dalšího hosta, kterého podle mě už tak dobře znát nebudete jako Radka. Je to fotograf, ale teď už i spisovatel. Pavel Svoboda, ahoj. Já jsem se ho rozhodla vyspovídat nejenom se týče spisovatelství a jeho knihy, kterou tady můžete vidět, jaký drží, aby šla na hit-hitu, ale i trošku zabrousit možná lehce do osobního života a do cestování. Asi bych začala tím, jak jsem se o Pavlovi dozvěděla o jeho knize. Určitě všichni znáte Zuzku, moji dobrou kamarádku, a má Cvrček blog a taky mě dost často fotí, můžete vidět její práci na mém Instagramu. No a ta chodí na hodně kurzů, ať už fotky, nebo o cestování, nebo o cyklistice, takže takový ty témata, který já úplně moc neznám. A jednoho dne přišla právě z přednášky a takhle mávala tou knihou a říkala: Dory, to musíš prostě, to je boží, podívej se na ty fotky, podívej se prostě na ten text a ta knížka je úplně boží. A v tu chvíli, jako Dorota, když ji někdo takhle ukazuje a říká, je to skvělý, tak jako zbystří. Takže takhle já jsem vlastně narazila na nejenom knihu, ale právě i autora. Jenže Dorota si ještě knížku nestihla přečíst, takže bych se chtěla zeptat, o čem tedy je? Ta kniha je o mojí, nebo o naší, společně s partnerkou, velký cestě po Jižní Americe. My cestujeme už docela dlouho, cestuje několik let, ale zdáte to, jak člověk je hrozně nenasytnej. Tak cestuje na 14 dnů, na měsíc, na 2 měsíce, ale furt to je hrozně málo. A furt s ním v té hlavě o té velké cestě. A opravdu se mi to podařilo, ono to není tak těžký, protože stačilo fakt jako hodně chtít a vyrazili jsme na 7 měsíců a 7 dnů do Jižní Ameriky. A ta kniha vlastně uzavírá celý ten příběh a je tam krásně stvárněný v této knize nový. 7 dní a 7 měsíců. Proč zrovna tohle číslo? Jak to vyšlo? Neuvěřitelná náhoda. Koupili jsme letenky, najednou to koukám, říkám 7 měsíců a pár drobných, ale ono to vyšlo opravdu 7 měsíců a 7 dnů, takže jako náhoda, ale tyhle náhody jsou v životě nejlepší. A znamená pro tebe něco to číslo, nebo to opravdu byla jenom náhoda? To už těžko říct, jestli to byla náhoda, ale určitě nás to chránilo. Nám se nic špatného nestalo, celá cesta se povedla, nikdo nás neokradl, takže jako oni to můžou být náhody, ale nemusí, to je těžko říct. Báli jste se, že se něco takového stane, že vás někdo okrade, nebo pojistili jste se nějak? A tak my teď chodíme hodně do hor, jo? My jsme takový horalové, chodíme hodně do velkých zamorských vejšek, do odlehlých oblastí, tak tam člověk musí být pojištěný, protože kdyby se mu něco stalo, tak by to byl průšvih, ale jako člověk se nesmí primárně bát. Jo? Když se bude člověk furt něčeho primárně bát, tak nemůže tady vylézt před ulici. Takže je dobrý mít strach, ale nebejt paranoidní z toho, že se něčeho člověk jako rozumnou míru strachu je samozřejmě dobrý mít, protože když se člověk nebojí ničeho, tak bude dělat samý chyby. Co byl ten největší možná kulturní šok? Co byla ta největší změna? No, on to nemusí být kulturní šok, on to je spíš změna toho životního stylu, jo? Protože když člověk jede na měsíc a půl, tak furt jenom na výletě. Jo? Na výletě tady z toho kulturně sociálního prostředí, ve kterém žijem. Ale když člověk na půl roku, teď jsem zažil dvakrát, už po druhý v Ázii, tak opravdu po 3-4 měsících si člověk přepne a žije úplně on the road prostě, jo? Že úplně ztratí tu vazbu s tím, co je tady, ne že by ji ztratil, jenom ji nevnímá tolik a žije prostě na cestě, jo? Že si fakt to začne užívat a to je ta největší změna, že to není jako by člověk jel 7x na měsíc, ale že to je v jednom kuse, tak to je jako úžasný zážitek životní. V čem je ta změna? Jestli máš nějaký jako příklad, kdy se to jako přepne? No, že člověk přestává jako řešit i třeba pracovní věci mnohem méně tady, ale to ani ne, ale spíš to, že neřeší ten čas tolik, jo, už není pod žádným tlakem a vznikne se na to, že se každý den někam pohybuje, že potkává nový lidi, přicházejí nový zážitky, ale prostě užívá si už tu radost, jo, už vlastně není ve stresu z nějakého termínu, protože už 4 měsíce cestuje a 3 ještě bude. Jo, a takže to prostě v takovým bezčasí, že nikde nemusí být, je to vlastně úplně jedno. A to je to pravý cestování, nebo to užívání si toho, co máte rádi. Jo. Že člověk není pod stresem furt z něčeho, že někde musí být, nebo měl být, nebo má být. Že je takový jako opravdu bezčasí. Bezčasí, ani když mu třeba uletí letadlo, nebo ujede taxík, nebo se řeší nějaký takovýhle komplikace? No tak tam třeba letadlo nemohlo uletět, protože my jsme za těch 7 měsíců neletěli ani jednou, respektive letěli jednou úplně na závěr, když jsme přelítali na hodně odlehlý ostrov. A to letadlo by bez nás asi neletělo, jo, protože tam bylo asi 7 pasažérů. To je první věc. A druhá věc, my jsme tu celou cestu projeli po zemi, autobusem nebo stopem, jo, a tam jako nic nemůže ujet. Nebo když ujede, tak pojede další, tak. Ty jsi to celé absolvovala ze svojí přítelkyní jak Ázii, tak tu Jižní Ameriku. Jak to přežít? Teď máme velkou výhodu, tím jsem fotograf.
o tom píšu i v té knize. A naprosto zásadní věc, když se jenom cestuje v páru, tak je se na toho druhého nevázat úplně jako 100%. Ono se to člověk nedovedu uvědomit, ale lidi nejsou zvyklí být spolu úplně furt. Jo? I když žijou v páru, jsou manželé, cokoliv. To je možná rada nejenom pokud spolu cestujete. No, samozřejmě, to je jedna z velkých zkušeností z těch cest a nechat si prostor na to se nadechnout. Jo? Protože jak lidi nejsou zvyklí, jsou furt spolu, tak na těch cestách najednou jsou furt spolu. Ale to nejde, ten člověk se musí někde nadechnout, jo? Mít ten prostor, nebo je unavený, nebo to. A u nás je velká výhoda tím, jak chodím fotit, tak opravdu, a tomu říkám v uvozovkách, partnerka dostává osobní volno. A funguje to skvěle, jo? Třeba když stanujem, tak je prostě zima, já jak magor stávám, chodím fotit a ona prostě stane už s tím východem slunce, už v tom sluníčku přijde, dáme si snídaní a pokračujeme. Pak jsme třeba celý den spolu zase, každý den většinou, a třeba večer zase chodím fotit, jo? Nebo takhle někdy si třeba přistanu, jdu fotit třeba rybáře v přístavu nebo na trhy a já si vlastně krásně zafotím, jsem úplně nezávislej, ten, ať je to partner nebo kamarád, dokoliv, tak ta druhá osoba nebo ty víc další osoby na mě nemusí čekat, já nějak neobtěžu, pak vlastně celý den většinou fungujeme spolu, užíváme si to, že jsme jakoby v té skupině tam, nebo v tom páru a takhle to jako funguje i půl roku prostě a my jsme jako nemýváme vůbec žádný ponorky nebo takovýhle věci. Lidi to chtějí slyšet a co bylo nejhorší a co ten partner a to. Ale když se znáte, rozumíte si, jako do něčeho se nenutíte a takhle si od sebe chvilku oddechnete, tak si myslím, že jsou lidi schopni jako dost dlouho spolu fungovat. Co bylo na té cestě, ale přece jenom chci slyšet jako to nejtěžší, ten největší jako, nevím, průšvih, nějaká... Nebylo jídlo, nebyl nějaký přesně ta cesta, dlouho jste nechytli auto tím stopem, fotky se ti třeba nedařily nějaký den, tak z toho mohl být nabroušený. Velká výhoda je ty dlouhé cesty pro fotografa, že když se nedaří jeden den, tak prostě vím, že to přijde druhý den, nebo za týden, když to přijde za týden, protože to je 14 dnů. Jo. Takže to mě taky vymanuje z toho pracovního stresu jako fotografa, ale co chci zase říct, tyhle ty nejhorší momenty, oni tam samozřejmě jsou, ale já nedokážu už ani říct, ani vypíchnout, protože člověk si tím postupným cestováním tak zvedá ty laťky nebo ty úrovně, že to, co by pro někoho byl smrtelný problém, tak jako najednou to nechci zveličovat, ale když to není vyloženě průšvih, že se někomu něco stane, tak to prostě přejde s tím, že tak dobře, tak třeba auto nejelo třeba 8 hodin, čekali jsme tam za autobusový zastávce, pršelo, brodili jsme se, já nevím, nad kotníky do bahna, štípali nás nějaký mušky, nebo byl úplně šílený mráz, prostě nebylo jídlo. Měli jsme hrozně dlouho průjem třeba v Peru, jo. Já už jsem myslel, že v Peru půjdu doktorovi. Ale když jsem tomu tělu naznačil, že se asi půjdeme do nemocnice, tak průjem odešel, jo. To tělo si to rozmyslelo. Takže je to všechno zase hrozně relativní. To, co budeme řešit na týdenní cestě, na dovolený, a někdo z toho úplně se zblázní, tak na půlroční cestě nemůže řešit, protože takové věci prostě přicházejí a odcházejí. Co bys doporučil si zabalit, teda kromě foťáku, na takové jako delší cesty? Hele, je dobrý vozit co nejméně oblečení. Jo. Zase, aby člověku nebyla zima, ale mít to v různých tenkých vrstvách, které se jde navrstvit a nebrat toho zbytečně moc. A dneska jako jsou trendy cestovat co nejvíc na lehko. Jo. A to já jsem bohužel nikdy nepoznal, jo, protože já cestuju s tím foťákem a chodíme do míst, kde bývá v noci i po ránu třeba velká zima, tak člověk musí mít hodně oblečení. Ale čím méně toho má, tak tím je to lepší. Ty jsi zmínil, že jste spali ve stanu a tak, a co vás k tomu vedlo, chtěli jste být v těch horách, jak jsi říkal, nebo proč jste si to vybrali a jestli to byl nějaký jako větší rozdíl, jsi zažil i ubytování nejen ve stanu, ale... No, to je další věc, co mě hrozně baví střídat, jo. Já mám hrozně rád, když se na pár dnů, třeba na týden, opravdu zašijem v horách, kde nikdo není, vidíme v krásný místa, kluci tam fotíme, kluci tam stanujeme a pak přijde to, že přijdem do města a ty trhy, hospůdky, ubytování a takhle se to zase střídá a ty člověka začne uvolávat to město zase někam do přírody. Jo. A je to takhle, my třeba furt jezdíme do hor, ale když jsme do pralesa, tak je to zase úplně ten opačný rozdíl, jo. Že je to furt dobrý střídat a takhle furt někdo jezdí jakoby za něčím, ale pak zjistí, že když to zkusí něco jiného, tak ho to může mnohem víc jako překvapit, jako nadchnout, protože to je úplně novej věm. Já jsem zaregistrovala, nebo jak jsem si tu knížku a prohlížela, že to mi poměrně hodně tváří těch lidí. Co tě na tom fascinovalo a co tě bavilo, jestli ti dovolovali fotit je třeba? Jestli někdy vydám další knížku, tak v té další knížce bude mnohem víc tváří, mnohem víc portrétů, protože já lidi fotím hrozně rád. Jo? Mám rád jak reportážní focení, tak i portrétní, čistě opravdu detailní záběr člověka, protože ten portrét, když se povede, tak to je úplně takový intimní okno do duše toho člověka. Jo? A líbí se mi, že tam nemusí být vůbec to, kde žije, ale člověk se na něj podívá, řekne si, to je třeba dobrý člověk, nebo zlej, má dobrý život, jo, těžký život. A mám portréty hrozně rád, ale Jižní Amerika je to hodně těžká. Jo. Obecně třeba ty horské indiánky,
ty se fotili hodně nerady. Takže ta práce tam s ní byla poměrně těžká, i ta domluva. Proto v té knize jako jsou nějaký, mám z toho radost, ale musel jsem to tlačit sebe i je. Jo, když jezdím třeba do jiných oblastí, tak tam se fotí, nechci říkat samo, ale mnohem jednodušeji ty lidi. Čím si myslíš, že to je? Proč? Je to tím, že nechci to zveličovat, ale nás Bělochy prostě jako nemají rádi dlouhodobě. Jo? Mě nám říkají gringos a že tam Španělé přišli a vlastně jim rozkradli a vybili tu jejich zemi. Jo? Což je, kdyby se to stalo něco takového dneska, je to naprosto nemyslitelný. Ale ono to jakoby, jako začíná nezapomínat, jo? Ale ta historie ona je furt jako živá. A v těch lidech, teď tam jako tomu najednou všechno začal vládnout ten bílej člověk. Jo? Oni nejsou zlí, oni jsou, pohodě, jsou hodní lidi, jo? Ale drží si odstup od nás. Takový zvláštní, jo? Který jako jinde jsem moc nezažil. Prostě mají tu nedůvěru nějakou. No, nebo nemají potřebu se jakoby sama hnedka jako družit na začátku. Já jsem četla a nahlídla do takovýchhle těch jako cestovatelských záležitostí Zibury, který ale zase naopak říká, že jsou na ně všichni hodní, všichni jsou s ním kamarádsky a všichni prostě pomalu urvou jídlo a tak. Je, my se známe s Láďou, ale to je zajímavý, protože on za prvý cestuje sám, což ještě víc vybízí ty jednotlivé interakce. A hlavně zatím byl v zemích, kde tyhle jsou vyhlášený tímhle s tím. Jo. Teď byl v Gruzii, v Arménii, to jsou místa, kde i když bude větší skupina, tak vás vždycky pozvou. Ty tam jsou naprosto skvělý, naprosto otevřený. Proto já třeba jezdím do Asie, do Střední Asie, Nepál, to jsou nejvíc vysmátý lidi na světě. Jo? Ale Jižní Amerika je prostě jiná. Nechci říkat horší, ale prostě jiná a k tomu je potřeba, jakoby, že to funguje celý jinak. Jo? Já třeba hrozně rád i bydlím u lidí, tím se jim platí za to, že se u nich bydlí, ale bydlí se přímo u nich třeba v nějaké místnosti, třeba nějakým skladu nebo jo. A to třeba v Jižní Americe není, jo. Je prostě jiná, ale taková svéráznější v tomhle. Proč tahle velká cesta? Proč Jižní Amerika? Člověk začne jednou cestovat. A říkám, člověk je nenasytnej, jo. A když vidím, že to šlo na 14, že to šlo na měsíc, že to jde na měsíce, tak příště to jde na 3. A pak příště už to je na toho půl roku, jo. A půl roku to už je podle mě ta velká cesta, kterou jsem chtěl udělat. Takže to bylo jakoby ten vrchol, čeho jsem chtěl dosáhnout. Na to půl roku prostě odjet. Ještě mě zajímá, dostaneme se do takových jako studijních let. Co jsi vystudoval, proč jsi to vystudoval, jo. Jestli máš pocit, že to bylo správné? No to byla nejlepší volba, co jsem mohl udělat. Já jsem geograf, já jsem přírodovědec a já jsem původně dobrý vědec, jo. A teď se mě spousta lidí ptá, a proč to neděláš? A říkám, já to dělám. Já, jako kdo jiný by vlastně o tom cestování mohl povídat nebo měl psát, než člověk, který já jsem 10 let studoval vlastně. On to byl docela dlouhý studium. Ale krásný léta, potkal jsem vlastně lidi, kteří cestovali hodně. I starší lidi, kteří cestovali a ty mě právě motivovali a na ty cesty brali, ale jako to postupně začalo celý vznikat. Jo. Takže já sice nedělám tu tvrdou vědu, nechrlím vědecký články, ale což je samozřejmě hrozně důležitý, jo, aby se to lidstvo posouvalo. Ale na druhou stranu jsou potřeba lidi, kteří do toho trošku vidějí. Ale aby to ukazovali těm lidem, jo. Taková ta popularizace, která, na kterou lidi, kteří jsou zaměstnaní ve vědě, nemají vůbec čas, jo. A to není vůbec prostor při tom vědeckém nasazení. Takže je to vtipný, že otázka zní, proč nedělám tu geografii, kterou jsem studoval, a říkám, já ji vlastně dělám. Takže tvoje kniha, tadle, možná pak i další, je vlastně popularizace celkově nějaké vědy? To bych zase takhle nechtěl říct. To je prostě jako cestopis. Popularizační kniha by mohla znít hrozně nudně. Jo, to si myslím, že není a nerad bych takovou knihu ani tvořil. Jsou tam prvky toho, že jsem rád, když posluchač třeba na mých přednáškách nebo člověk, co si přečte tu knihu, že se dozví pár nových věcí, řekne si, oho, to je zajímavý, to jsem nevěděl, nebo takhle to vlastně funguje, to určitě jo, ale samozřejmě chci, aby mu předal tu energii a tu svobodu toho cestování, toho příběhu. Jo. Takže určitě není populární kniha, ale obsahuje prvky, že by se člověk měl a mohl určitě něco nového dozvědět. Ty přednášíš. O čem nejčastěji bál ses něčeho? Čím jsi vlastně začínal jako přednášet? To je úplně první přednášku jsem udělal v Islandu. Jo. Zase spojený s tou geografií a jsem tam měl na půl roku studovat. Ono už to bude hrozně dlouho pomalu, ale půl roku jsem tam žil. A víc cestoval, než studoval, dá se říct. A ono nakonec všechno dobře dopadlo a z toho jsem měl první přednášku. Jo. A to byla věc, která mě hrozně nakopla, protože najednou se lidem začaly ty fotky líbit a mě to začalo jako posouvat určitým směrem. No a až to vlastně došlo do stády, já se tím přednáším úplně živím. Jo. Takže jsem teďka úplně na volné noze fotograf, ale ty přednášky jsou jedním jako z mých hlavních výstupů. A hrozně mě baví, jo, protože to je živý setkání s tím publikem a může tam člověk předávat tu zkušenost, tu energii napřímo. Ty lidi vidějí, že tu cestu zvládl úplně normální chlapík, jako je, sedí vedle něj, že to je úplně normální člověk, můžou se ptát a hlavně mu ukazují ten svět jako hezký.
samozřejmě přistupuji kriticky k těm věcem, které jsou špatný, ale lidi jsou přehlcený špatnýma zprávama o světě, jo. Teď tady z lidí, kteří jako nikdy necestovali a tak jsou schopní vlastně, nebo nikdy nebyli, jsou schopní přijímat takový fakt ty hloupý názory, xenofobní a tak. A já naopak chci ukázat druhý svět, jakoby to, jo, ten svět je hezký, lidi jsou všude dobrý, všude hodní, lidi nejsou zlí, ale jakože jsem tam někdo špatný, to je všude, jo. Takže vlastně chci ukazovat ten svět dobrý a hezký. Přednášíš nejenom o cestování, ale i o fotografii? Jo, začal jsem dělat i fotografické kurzy, které vlastně se vykrystalizovaly z toho, že se mě hrozně lidí ptalo, a čím jsi to fotil ty fotky, jo, čímž úplně degradovali veškerou fotografickou práci. Takže se teďka všem říkám, že to není o tom, že máte ten nejlepší foťák, ale že to je prostě kreativní činnost, kterou se člověk musí naučit, nějaký základní věci a pracovat na sobě. Pokud vás ty přednášky zajímaly, odkaz máte dole, jo? Když tady říkáš, že jako chceš předávat nějakou, jako, řekněme, radost tou svojí tvorbou, máš nějakou, jsme tady narazili na nějakou zábavnou historku, třeba z knihy, kterou bys nám mohl tak jako ve zkratce převyprávět, nalákat nás? No tak v Jižní Americe těch hodně zajímavých věcí, úplně extrémních, nebylo tolik, ale dejme tomu, že od různých třeba ochutnávání housenek v pralese a tak, nebo po rituál, kdy jsme popíjeli hodně s místním indiánem, tak asi ten nejzajímavější věc, byla ta nejvíc punková, byla na české ambasádě v Chile, jo, kam nás skrz jednu naši kamarádku Češku pozvali. A to bylo úplně skvělý, jo, protože tam byla taková smetánka. A my tam přišli dva cestovatele, otrhaný, prostě 4 měsíce na cestě. Člověk má 2 trika, jo, tak si veme to hezčí. A tak jsme nějak doufali, tam zapadnem. Ale prostě zapadli jsme až moc, jo. Teď prostě člověk je 13 000 km od domova. Tam většina lidí mluví nějakým způsobem česky. Jsme tam za největší exoty. A teď prostě do nás ty becherovky, ty piva, my se spali těma gulášema. Všechno bylo skvělý do té doby, než nám říkali, jako my tady museli do té doby, než tady budou poslední hosti, ale to by už jsou ty poslední. Takže my jsme byli rádi, kdybyste vypadli. A nám se furt nechtělo, jako, takže nás vlastně z české ambasády museli úplně vyhodit. Jo. Takže jsem se vám za to tam omlouvám, vím o tom, že si nás pamatujete, protože tam byli další lidi, kteří nám říkali, že vykládali ten naši historku, tam říkali znova, no, to my si pamatujeme. Takže takhle zdravím do Santiago, až pojedem příště, tak vám přivezu něco toho, něco na odplatu dobrýho. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že se vám rozhovor takhle líbil a pokud byste měli nějaké otázky, tak je nebojte se napsat dolů do komentářů a pokud vás kniha nějak oslovila, a já doufám, že ano, tak opět máte odkaz dole v popisku. Já jsem hrozně ráda, že takhle můžu procestovávat místa, na který bych se sama nepodívala a rozhodně bych je takhle nenafotila, takže za mě je to prostě povedený. A ahoj. Ahoj, mějte se hezky. Teď se vám daří.